Tak, ahoj všichni. Dneska jsme tu zpátky. Hele, náš slogan je, ať se nesmějeme. Chceš mít hezkou figuru, chceš dobře vypadat, chceš vypadat líp, než vypadáš teď, tak se dívej. Tak a ty jdeme cvičení. Minule jsme si pocvičili, jak jsem již říkal, nejdůležitější a nejhlavnější sval na celém lidském organismu, a to je břicho. No. Dneska se podíváme na biceps, ten se taky hodně rád pocvičuje. Tak, přišli trošku dál ode mě, ať tady vidět, já vám řeknu ještě pár vět. Takže my si první řadě řekneme, že základním cvikem, který rozvíjí objem svalstva, objem bicepsu a taky hezký tvar, je dvouručka nebo pardon, jednoručka, velká a odborně se tomu říká bicepsový zdvih ve stoje. Já se postavím, naši činku vezmu, tak vám ukážu to, co učili mě kdysi profesionálové, dneska vám to ukážu já. Když začneme, tak si uvědomíme, že biceps zase je to píst a furt pracuje. To znamená ani dole, ani na vrchu, zbytečně nebudeme odpočívat. Pojedeme tímto stylem. Furt se budeme snažit, aby ten sval furt pracoval. Nepojďme hop, hop, nebudeme se zbytečně zaklánět, prostě budeme potřebovat jenom biceps. Uchopíme čínku. Nejde uchopuje třeba trošičku už jak ramena, někdo trošičku šíř. My použijeme střední ucho. Tak, a jdeme. Všimněte si, že než čínku zvedám navrch, to je teď, tak se nadechnu. A cvičit v klidu. A žádné takové. Neděláme to. Jo? Jde nám o to, že zatím jenom biceps, žádný jiný sval, ani záda, ani ramena, pouze biceps. Ano? Tak. Teď si odpočineme a budeme si pamatovat. Dnes jsme udělali jednu sériu. První sériu dáme třeba je první sériu po 8 opakování. Biceps, všichni víme, že ten sval je dost malý, že zbytečně není velký jako nohy, nebo jako třeba záda. Teď na ně použijeme 4 až 8 sérií po těch 7-8 opakování. To byla první série. A teď je hodně důležité, aby jsme měli krátkou přestávku, zhruba minutu až minutu a půl. Zase, nezapomenout, mezi první a druhou sérií máme přestávku stejně dlouhou, jako mezi poslední a předposlední sérií. Tak, zase ukážeme znova. Jo? Opět uchopíme čínku a budeme se snažit, aby napětí při tom bicepsu bylo po celou dobu série. Jdeme. Tak, jenom se položím čínku, hned se dívám na hodiny a hned to hlídám. Vteřinovka je na ospice, počkám přes 7 minut a pokračuju dál. Když cvičíme jakýkoliv sval, jestli biceps, triceps, jakýkoliv sval, vždycky, když jsme v té poslední, nebo cvičíme doma, nebo dáme kliky, nebo se vždycky máme stejné pravidelné přestávky, stejně dlouhé a vždycky cvičíme poctivě. Ukázal jsem si 2 série, ukážeme se ještě jednou. Takže, zase, jak jsem říkal, stále budeme dbát na to, aby po celou dobu série bylo napětí v tom svalu. Dýchání už známe a budeme se snažit ještě o to, aby jsme zbytečně mezi sériemi, nebo respektive mezi jednotlivými opakováními neodpočívali. Tak to, hele. Hop. Všimněte si hlavně, že když ten biceps procvičil, ono furt pracuje. Ať už cvičíme s touto velkou čínkou, nebo ať už cvičíme s jednoručkama, ten biceps furt pracuje, neděláme to. Jo, neděláme, furt cvičíme v klidu. Když cvičíme, tak vám to ještě řeknu. Jsem měl trenéra a ten víc mluvil, jak cvičil, já mám pravdu, protože to kecání kolem toho je mnohem důležitější jak to samotné cvičení, protože cvičíte a cvičíte trhem, nebo cvičíte špatně, nebo si pomáháte, tak v první řadě tomu svalu ubližujete, to je strašně špatný. Pod tím svalem jsou šlachy, tam může vznikat trhlíky, nebo nějaké tam vzniká tam nebezpečí zranění, to je strašně důležité. Teď si ukážeme druhý základní cvik na rozvoj bicepsu a to jsou jednoručky. Provedení tohoto cviku může být klasické, takto.
nebo můžeme na střídačku, anebo můžeme použít kladiva. Kladivo je taky dost dobrý cvik a tento cvik hlavně rozšířuje tento sval jako takový. Taky to ruku dělá objevil, ale to už je spíš pro ty pokročilé. My se většinou budeme zaměřovat, nebo dneska si ukážeme ty základní rozvíjecí cviky. No, já tu mám 2 jednodučky, tam asi 12 kg, takže vám to ukážu, zase nebudeme to přehánět, dáme si 2-3 série. Jednou, maximálně 2krát týdně, to bohatě stačí, protože, jak jsem už říkal, ten biceps je hodně malý a to zbytečně nepřetrénujeme. Jo, a pamatujte si jednu věc, samotný trénink jako takovej, to je pouze podmět k tomu, aby ten sval rostl. Když ty svaly rostou, když člověk odpočívá nebo když člověk spí a když jim dá ty základní výživové hodnoty, které potřebuje, jako třeba nějaká ta bílková, jako ten cukrát, to všechno znáte, nebo případně si to řekneme někdy jindy. Hele, jde na samotné provedení cviku. Tak. Zase, to dýchání je stejné, než půjdeme navrch, aby se bylo okysčení. To je těžké, já si tomu stoupnu. Možná já to nezvednu. Je to těžké na mě. Takže ubereme si tam. Musíme si ubrat, bylo to těžké. Nebo to není těžké, ale to správné provedení toho cviku už by to nebylo tak, jak by to mělo být. Takže, zase znova. Jo? Vezmeme jednu ručku, jdeme. Všimněte si. Nádech. Výdech. A zase. A furt cvičíme, furt cvičíme, furt na to dbejte, už to říkám asi po páté, je to strašně důležité. Děláme takto. To je špatně, jo? My se snažíme vlastně o to, že furt cvičíme. Furt ten sval cvičí, furt ten sval bere, furt. Když na ten biceps, na ten sval si dáme, dneska jsme jeli třeba 6-7 sérií, jedeme zhruba po těch 30 vteřinách, bohatě to stačí. Mezi těma jednotlivýma sériama máme minutu přestávku, taky hodně důležité. Znovu to říkám, já to říkám furt do kočka, protože to je strašně důležité. Když už cvičíte, tak musíte mít základní věci, musíte to mít profesionální přístup a musíte to dělat prostě pořádně tak, aby to mělo ten efekt. Necvičíte nikdy zbytečně, nikdy ani jednu sériu. Jestli cvičíte doma, děláte kliky, sedy, lehy, nebo jsme v posilovně nebo domácí, prostě všechno jedno. Ale jakmile držíme v ruce činku nebo jakýkoliv cvik, vždycky cvičíme na 100%. Aby to mělo 100% účinek a 100% efekt. Jasný? Ještě vám ukážu ty kladiva. Nebo něco jiného vám ukážu, ty kladiva jsou zbytečné. Ještě vám můžu ukázat, tak jak asi každý zná. To byl Arnoldův cvik. A je to izolovaný cvik na biceps. Je pro nás úplně zbytečné takové ty cviky. Teď potřebujeme základní cviky na rozvoj svalstva. To znamená, že bude používat jenom velkou činku a případně k jednoručky. Jo? Tak, dneska ukončíme to tím, že si řekneme, že biceps je malý sval, že na biceps stačí 6, 7, maximálně 8 sérií, 1-2krát týdně, to si řekneme. Zopakujeme si a připomeneme si hlavně to, že mezi jednotlivými sériemi vždycky máme minutu odpočinek, může být i minuta a půl, ale hlavně mezi první, druhou a poslední a předposlední sérii, aby ty přestávky byly stejné. Dýchání už víme, ano. A budeme se snažit o dobré pocítění toho svalstva a hlavně proto, aby ten sval se prokrvil. No, dneska končíme a příště si ukážeme něco jiného a podíváme se i na stravu. To je taky hodně důležitá. Takže čau.